Tentokrát mají naše cestovatelky Zlatuše a Pohádka v plánu navštívit Venezuelu a také její největší ostrov Isla Margarita. Naše dámy čeká koupání v Karibském moři, pohodlí hotelového komplexu, ale také plavba po řece Orinoco a návštěva domorodých Indiánů. Venezuela, oficiálním názvem Bolívarovská republika Venezuela, je federativní republika na severním pobřeží Jižní Ameriky. Skládá se z pevniny a mnoha malých ostrovů v Karibském moři. Jméno země je španělskou zdrobnělinou názvu Venezia, Benátky. Hlavním městem je Caracas, úředním jazykem je španělština a nejvíce obyvatel se hlásí ke katolické církvi. Během více než 12-hodinového letu měla Míša, zvaná Pohádka, dostatek času Zlatku trochu postrašit. Ve Venezuele jsou nejdelší hadi. Na každém rohu potkáme skrypkana. Jako myslíš toho pavouka, toho takového? Takové. Dříve než naše dámy vyrazí za dobrodružstvím venezuelské džungle, čeká je návštěva ostrova Isla Margarita. Nebo chcete-li Perla Karibiku, je největší venezuelský ostrov. Leží v Karibském moři a ostrov pro Evropany objevil 15. srpna 1498 Krištof Kolumbus při své třetí výpravě do Nového světa. Po 12 hodinách strávených v letadle Zlatuše s Pohádkou konečně přistáli a jejich první kroky pochopitelně vedly do hotelu. Konečně jsme tady. Zlatuško, kde chceš spát? Mi to jedno. Vyber si postel. Já chci tady. Dobře, tak buď tu klidně. Já se u okna bojím. Super. My jsme po 12 hodinách doletěli do Venezuely, takže první dojmy, hlavně přiletěli jsme fakt jako do nádherné krajiny, jsou tu palmy a je tu 30 stupňů, takže my jsme úplně šťastné. Důležité je, že jsme v teple bude moře, písek, paráda, zabava, poslední cesta, tu si fakt užijem. Po příletu jsme se hned se Zlatuškou vydali koupat, co je 12 hodin letu, nikomu nepřidá, opravdu jsme byli unavené. Moc jsme toho nenaspali. Tady je to pro nás jak připravené. Úplně. Moře je příjemné, čisté, čisté pláže, teplá voda, no úžasné. Je to tady krásné, já jsem nikdy neviděla takový hory u moře. Že je to úplně něco jiného. Isla Margarita nabízí krásné přírodní scenérie. Ze širokých písečných pláží se zvedají až 800 metrů vysoké, husté zalesněné vrcholy, které jsou přikryté peřinou mraků. Na ostrově panuje celoročně ideální počasí. Průměrné denní teploty okolo 30 stupňů Celsia, noční okolo 25 stupňů Celsia. Počítejte s vysokou vlhkostí vzduchu, ale osvěží vás příjemný vítr, který na ostrově nepřetržitě vane. Poté, co se naše cestovatelky nabažily slunce, vody a bělostného písku, rozhodli se prozkoumat okolí. Vyzvedl nás takový bodyguard, Cezar se jmenuje. Okay, buenos días. Buenos días. Días. ¿Cómo está? Cezar Peña, su conductor. Náš řidič. Okay, no. Všichni nám říkají prostě, že Venezuela je strašně nebezpečná, ale jak jsme viděli našeho řidiče, Cezara, obrovského chlapa, tak jsme fakt jako neměli strach, jako to bude náš bodyguard a s ním si myslím, že můžeme prostě do místních vesniček a nemusíme mít strach. První naše zastávka byla v malé vesničce, kde jsme si chtěli nakoupit nějaké ovoce. Malinké banány, nebo ten? Ježiš, ty, ano, no, to jsou ty malé. Siku! Banány. Banáno. How much? A 10 kilo. Kolik to chceš? 10 boli. Co chce? Kilo. Počkej. Un bolívar? Jo. No. Okay. Zjistili jsme, že je tu velice levno. Zastavili jsme dokonce na místní benzínové pumpě. A zjistili jsme, že litr nafty stojí korunu 30. Un litro, un bolívar. Un litro, un bolívar. Nafty stojí jeden bolívar. A jeden bolívar je korunu 30. To myslíš, že tady stojí litr nafty korunu 30? Tady stojí litr nafty korunu 30. Ceny benzínu a nafty jsou ve Venezuele skutečně velmi nízké. Není divu, že zdejší silnice brázdí nespočet automobilů nejen různých značek, ale také různého stáří a mnohdy podivného technického stavu. Nad tím se ale nikdo nepozastavuje, stejně jako nad nedodržováním silničních pravidel. Ale dost aut, pokračujeme po vlastní ose, tedy po nožičkách. Zatím jsme poznali Venezuelu, že je tady hlavně čisto.
ulice opravdu tady nenajdete odpadky na ulici. Místní lidé jsou velice vstřícní, usměvaví. A většinou takový pohodáři, protože i když prostě bylo všední den ráno, tak všichni si seděli na ulicích. Ano, správně. Jak si naše cestovatelky všimly, místní jsou velice milí a přátelští, ale také tak trochu flegmatičtí. Čas a dodržování termínů si tady žijí vlastním životem. Pokud budete od místních něco potřebovat, požádejte je o to v klidu a obrňte se trpělivostí. Pokud ztratíte nervy a zvýšíte hlas, místní vás začnou ignorovat a ničeho se nedočkáte. Po cestě právě je spousta krámků, které nabízí místní zboží, ať už to jsou proutěné košíky nebo ručně tkané sítě. My jsme u jednoho právě zastavili a místní lidé jsou tak milí, že jsme se jich zeptali, jestli se můžeme podívat, jak bydlí. A oni říkali, jo, není problém, klidně pojďte. A to jsme opravdu u nich doma? Ano, ano, my jsme v typické venezuelské domácnosti. Byla to chudá domácnost. Tihleti lidé prostě se živí tím, že dělají proutěné košíky a sítě a tohle to prodávají u cesty, takže respektive takhle žije tady většina lidí. This is a typical living room here in Margarita. Normally we sit here and we talk and obývací pokoj. Takže klasický obývák a dělají tam to samé, co my v obýváku. No, abych pravdu řekla, tak na mě to zapůsobilo ten jejich domeček jako stánek křesťana, který je úplně posedlý vírou. Prostě všude nějaká soška, na můj vkus hodně přesoškováno. Tak co, milé dámy, nevytrávilo vám? Co ochutnat nějakou místní specialitku? Co tady máme? No nějaký jejich místní šok? No jasně, jdeme, pojď. Ale něco místního, žádný řízek. Zavítali jsme do místní restaurace. Já jsem objednala něco tradičního. Bylo mi jedno, co to je, ani jsem nevěděla, co nám donesou. A donesli nám kačabu. Ona vysvětleno, že je tam vlastně kukuřice, mouka, sůl a je ta placka vlastně usmažená. A v tom je kravský sýr. Wow! Wow, grazie. Grazie, muchas grazie. Voní to zajímavě, no. To je sladké. To je sladké. Abych pravdu řekla, měla jsem obrovský hlad, tak jsem to zkusila, ale opravdu mi to nesedlo, protože, jak říkám, já jsem masová a sladké, slané kombinace mi nevyhovovala. Já s ním první ten syr, protože je slaný, víš? Musíš jíst dohromady. Já nemusím vůbec nic. Už mi to chutná zvlášť, víš? Ne, je to co výborné. Kukuřičná placka byla strašně sladká, opravdu. Jako sladká. Já bych si osobně na to dala džem a snědla bych to na snídaní. A byla bych naprosto spokojená. Okusila jsem to, vyzkoušela jsem to, ale asi ne. To není to moje parketa, není to můj šálek čaj, jak se říká. Jak jinak zakončit horký den, než svlažit unavené tělo v osvěžujících vlnách? Tak si, dámy, hezky odpočiňte a načerpejte síly. Zítra začíná ta dobrodružnější část dovolené. Krásné dobré ráno z Karibiku. Zlatuše s Míšou Pohádkou se vyspali do Růžova a brzy ráno vyrazili na letiště a nasedli do letadla vstříc opravdovému dobrodružství. Čeká je cesta do pralesa. Malé letadlo naše cestovatelky přepraví z ostrova Isla Margarita do města zvaného Puerto Ordaz. Průmyslového města Puerto Ordaz si ale naše cestovatelky příliš neužili. Po přistání rovnou přesedli na autobus a pokračovali do vnitrozemí. Miško, ale řeknu ti, že než dojedeme do cíle naší cesty, tak bude úplně sem nebývtek natlučený. Už jak budu vytřesena úplně. Po hodině jízdy Zlatuše s Pohádkou dodrncali ke břehům řeky Rio Morichal, jednoho z přítoků řeky Orinoco, kde na ně už čekali čluny. A Míša Pohádka se seznámila s řidičem člunu. Once again, the name? Mansu. To je něco jako Milan. Milan. Tak už se známe a řidič přejmenovaný na Milana může kopnout do vrtule a vyrazit vstříc venezuelské panenské přírodě. Zvládni Malenci, hele! Ale už se mi tady začíná líbit. To budou asi místní indiáni. Vypadá to jak z toho filmu. To se nikde viděla, jak oni bydlí. Že mají domečky na kulech.
To, co teď naše cestovatelky obdivují, jsou tradiční domečky kmene Varao, stojící na kůlech. Kmen se již po staletí živí rybolovem, sběrem a pěstováním místních plodin. V poslední době také prodejem ručně vyráběných suvenýrů, které si tady můžete koupit. Jeli jsme prostě po řece Orinoku, zavratnou rychlostí a bylo to úplně fantastické. Rostlinky, příroda, voda, řeka. Je, lopuchy, to je krása. To je bomba. Vůbec mi nevadí, že hodinu a půl pojedeme na lodi, klidně by to jela až do večera. Jo, je to prostě super. Ještě nějaké to zvířátko vidět a budu šťastná. Je, tam jsou opice, podívej se. Ukáž. Už utekli. Jo, oni fakt tam byli na stromě. To byla to fakt opice, jo? No, byly to opice. Jo, kdo ví, jestli. Delta řeky Orinoko patří mezi druhově nejbohatší ekosystémy planety. Nejvíce jsou tu zastoupeni ptáci, těch tu žije téměř 150 druhů. Z méně oblíbených zvířecích obyvatel ostrovů nutno zmínit pavouky s klípkany, jejichž případné kousnutí není zdaleka tak nebezpečné, jak se často tvrdí. V ústí Orinoka a v některých dalších řekách Venezuely je možno vidět i kajmany, ti se však člověku raději zdaleka vyhýbají. Naše cestovatelky všechny venezuelské živočichy bohužel neviděly, ale jistě si to po svém návratu vynahradí v pražské zoologické zahradě. Po dvouhodinové projížďce po řece Orinoko Zlatuše s Pohádkou dorazili do cíle cesty, do kempu Boral. Tady naše cestovatelky čeká první ubytování přímo v pralese. Tak jsme tady. Přijeli jsme tady do kempu a já jsem očekávala, že prostě starý scout, jo, budeme spát v houpacích sítích, bez elektriky, prostě záchod bude třeba někde v přírodě, postele, splachovací toaleta, sprcha na pokoji, jo, prostě jak hotel. Zatím jsem teda jako já, jako městský typ, celkem nadšená, ale všimla jsem si, že tam je otevřená střecha, takže jsem takhle jako chodila. A určitě se budu bát pavouku a hadů, protože není to uzavřená budova, no. Já si myslím, že tady o hady nebude nouze. Ale žádní hady tady nebudou. A tak z hadu, strach nebo ze zvířat nemám. Já jsem děvče pro všechno do nepohody, takže já si myslím, že nějaký had mě nepřekvapí. Spíš on by se bál mě, než já jeho. No, už máme nachystanou i baštu dokonce. Já, vidíš to, oni tě tady znají. Trošičku jsme se tak zabydleli, hned jsme šli na baštu, měli jsme kuřátko z rýží, což je středoevropské jídlo, že? Ježiš, ale to je výborná. Po tady včerejší kuřičné plavce, skvělý. Jídlo úplně super. Takže jako jsem maximálně spokojená. To, co jsem si myslela, že mě bude čekat nějaké úplné šílené dobrodružství, tak to bude romantika v pralese. Romantika končí. Po obědě dámy nasedají na loďku, která je dopraví za dalším dobrodružstvím. Pralesní dobrodružství začíná. Tady už jen fakt prales. No? Zatušu, já se bojím. Já se nebojím. Já mám arachnofobii, strach z pavouku. Víš? Wow. Ježiš, tady voní houby. Jiško, počkej na mě, mi tady spapat nějaký pavouk. Tuško, jsi za mnou? Jo, ježiš, jsem za tebou. Ježiš, co jsem objevila. To je mytiště. Nešáhaj do toho. No, nebudu do toho šáhat, ne. Nahoru vylezou a pokračuju, nešáhaj do toho. Ale takové velké termitiště jsem ještě neviděla. Já to beru jako na obranu, tohleto. Průvodci našim vyděšeným cestovatelkám ukázali, jakým způsobem lze v pralese získat čistou vodu. Mačetou rozseknou liánu a uprostřed najdou pitnou vodu. Našel vodu? Jo. Fakt? Ne, ale je to fakt pitná voda, normálně se to nechci nakapat. Kromě vody naše cestovatelky ochutnaly i střed palmy. Tak jak chutná palmička? Hele, to jsem dostala od průvodce, to je střed palmy, který si normálně jí. Palmy? No, tím se živí domorodci tady. Střed palmy. To je výborný, že jo? Řízit to není, já tě znám, ale dobrý, že jo? K tomu kus masa, bylo by to dobré. No dobrá, možná maso bude, tedy pokud si Zlatuše s Pohádkou uloví nějakou tu rybku. Místní jim totiž prozradili, že jen tak na prutu z klacku loví piraně. Stačí na klacek umístit háček s návnadou ze syrového masa a úlovek je na světě.
Piraňa obecná. Dravá ryba z čeledi tetrovitých se vyskytuje pouze v Jižní Americe, od Venezuely po Argentínu. Domorodci se v řece běžně koupou nebo rybaří. Spoléhají na to, že piraně je napadnou až ve chvíli, kdyby cítili krev. Ukáž, počkej, co mi to tam nadal? To maso, ne? Sýrové, krvavé, rybí maso. Počkej, já... Hoď to do vody. No. Hoď to do vody. Kdo bude první, jo? Víš, jak se chytají ryby? Musíš čekat, než se ti chytne na háček. Ježiš, tak to jsem zvědavá, jestli něco chytíme. Pojď, rybičko, pojď. Puťa. Tady tam, žádné holky, ryby pojďte, nejsou. Pojďte, holky. Aaaa! Jo, tady! To byl fofr. Jo, pojďme se. Ukáž. Piraňo. Ty. Ukáž. To je piraňa. Piraňa. Je tady, zakousnutá. A co s ní uděláme? Tak ji pustíme, ne? Ukáž. Já bych ji pustila. Ne, počkej, já si chci něco přát. Než no tak si přej. A jej teda pustím. Zeptej se, jestli můžeš pustit. Ona se taky jako myhla. A já jsem si nestihla nic přát. Já chci taky chytit rybku. Já, už mám. A taky. Koukej. Ha, ha. Ukáž, no vidíš to? Štílej se. Ježíš, ale ta je hezká. I večer, že si chytneme. Tak klidně tady můžeme zůstat. No. Já znám typický český rybolov, kdy musíte být potichu, čekáte tam 4 hodiny, prostě než něco chytnete a pak vytáhnete jednu malou čudlu. A tady my jsme za 10 minut ulovili 3 piraně. Jako nechtěla bych tady fakt jako spadnout mimo tuhle tu loď, protože nám bylo řečeno, že jdou jenom na krvavé maso a to maso fakt nebylo krvavé. Co se tady děje? Ježišmarja. No ty jde nekajívají. Nebo tu je. Ty. What is Katua? Spider? No? Ty vole! Co to bylo? Pavouk? To rychle otočil, protože byli nějakého velkého pavouka. Fuj, já už tady nikde nejdu. No to si čekala dobrodružství, ne? Chtěla jsi zůstat v Česku? Nechtěla, že? Nechtěla, ale chtěla jsem si ráda. Zažít dobrodružství? No, já vím, jsem chtěla. No. Dá bezpečí. Tak se neboj, se máš tu mě. Dobře. No. Jo? Doufám, neboj že se tě všichni sklípkaní a hadi zleknou a utečou. Zleknou a utečou, neboj. Já jsem se teda strašně bála a pořád se mi teda honilo hlavou, kdy jsme někde ztroskotali v té džungli, tak se mi pořád honilo hlavou, jakože asi nevím, jestli bych přežila do rána. Takže já jsem se bála, já se přiznám, jako já zase taková hrdinka nejsem. No. Dnes ještě uvidíte další venezuelské dobrodružství. Navštívíme indiánskou vesnici i největší vodopád světa. A mnohem, mnohem víc. Sledujte Ženy na cestách a dnes vám rozhodně nebude zima. Prales se probouzí a naše cestovatelky ho opouštějí brzy ráno. Z lodičky rychle na autobus, který naše cestovatelky přepraví na letiště, kde už na ně čeká nastartované letadlo. Malá Cessna by Zlatuši s pohádkou měla přepravit do Národního parku Canaima. Co byla malá Cessna? Jenom pro 5 lidí, tak to bylo úplně boží. Než jsem nastoupila, jsem měla tak trošku obavy. Ale už jsem seděla na sedadle a rozjeli jsme se tak vůbec, ne. A takhle malým letadlem jsem letěla poprvé. Já jsem strach měla. To letadlo je jako párkrát mělo takový záškubu, že jsem měla smrt v očích. Národní park Canaima. Se svou rozlohou 30 000 km čtverečních patří mezi nejrozlehlejší národní parky na Zemi. Zhruba 65% území parku tvoří takzvané tepuí, stolové hory. Jsou tvořeny křemencem prekambrijského stáří. Jejich strmé, téměř až kolmé stěny vystupují z džungle a vytvářejí tak unikátní přírodní scenérii. Prostě co malý kousek od sebe byly stolové hory. To bylo prostě jak v Jurském parku, akorát bez zvířat. Úplně boží pohled. Takže jsme viděli stolové hory a viděli jsme konečně vodopády, na které pojedeme. Takže na ty se těšíme, protože i z výšky vypadaly nádherně. To bylo úplně neskutečné, protože vidět ten andělský vodopád, který má přes 900 metrů výšku, tak to bylo úplně neskutečné, protože ten vodopád začínal a nekončil. Protože ta voda, než prostě dopadla na zem, tak se vypařila. Salto del Angel, indiánským jazykem Parekupameru, je nejvyšší vodopád světa. Vodopád je vysoký 979 metrů a voda v něm absolvuje nepřerušený volný pád dlouhý 807 metrů.
Po dobrodružném letu nakonec naše cestovatelky v pořádku přistály na pískové cestě Národního parku Canaima u kempu Arecuna. Zlatuše s Pohádkou šli hledat, kam by hlavu složili, a připravené ubytování je příjemně překvapilo. Já jsem byla strašně zvědavá, protože po minulé noci v kempu mi přibylo pár šedých vlasů, protože jsem jako vůbec nespala, neustále jsem poslouchala všelijaké zvuky a dívala se různě, neustále jsem rožínala a dívala se vlastně, co kde leze. No ty krása, ty brďo, to je bomba. Je, a máme i síť. Ale tohleto, je to tu úplně nádherná hacienda, nádherné prostě povlečení, všechno prostě typicky venezuelské. Jako cítím se tady strašně hezky, tak mě to i uklidňuje, že tady nic takového jako had nebo pavouk v tomto pokoji teda nepotkám. A navíc je to moje vytoužená houpací síť, takže já dneska v noci poprvé si zkusím spát v houpací síti. Co se týče mého deníčku, já jsem přiznám, zatím jsem na to trošku zapomněla, protože těch zážitků bylo tolik, takže jsem na to čas jako neměla, ale teďka budu mít chvilku času to dohnat. Po krátkém odpočinku se naše cestovatelky vypravily na průzkum nedaleké indiánské vesničky San Francisco u řeky Caroni. Konečně poznají, jak žijí indiáni. Viděli jsme místní indiány, jak žijí. Barák měli, že měli několik půlů a právě pokryt jenom rákosovou střechou. A nebo jsme se setkali ještě s dalším typem domečku, který byl právě úplně ze dřeva. Viděli jsme i, jak se vyrábí, protože tam byl místní řemeslník, indián, který se tímhletím živil a zrovna tohle tam vyráběl. Myslím, že jak takovou mačetou seká do toho dřeva, že máš všechny prsty. I když ta pila, když je jako už pořád indiánská vesnička, ale jako... Myslím si, že i tady už mají moderní prostředky. Místní indiáni nás právě pozvali i do tohoto domečku. Typický tady indiánský dům, teda už moderních indiánů vidí, že mají elektriku. Bylo nám vysvětleno, že to není takový tradiční domeček, protože tam měli i moderní spotřebiče. Ten místní řemeslník, že je velice dobrý, velice uznávaný a staví hodně domů. Takže byla to trošku zámožnější indiánská rodina, protože měla pračku, měla troubu, měla televizor. O kousek dál jsme měli možnost vidět domeček, kde opravdu právě tíhle indiáni žijí ještě tradičním způsobem. Takové ty čtyři kůly, rákosová střecha, žádné zdi, žádné stěny. Bylo to prostě celý jenom takový altán velký. No já bych v takové chatrči asi žít nemohla, protože už jsem přece jenom trošku z civilizované společnosti. A prostě u nás v Evropě už lidi mají rádi svoje pohodlí. Takže tady je velkovýrobna chleba. A tam právě byla místní indiánka, která vyráběla chleba z juky, z toho sladkého bramboru. Juka se nastrouhá, povaří 4 až 5 hodin, pak ji vlastně procedí a z toho z té hmoty vlastně vyrábí poté ten chleba. Takže to přecedí. Šťávu dají zvlášť. A tady má šťávu a z tohohle dělá chleb. Při výrobě chleba zůstane z toho ta voda, kde se vymačká ta dužina. Oni to nechají vychladit do druhého dne a protože tady je teplé podnebí, tak to druhé dne zkvasí a mají z toho jukové pivo. Tak pivo z juky jsem teda ještě nepila. Cestičku, zkusíš, jak to je? Je to teplé a sladké. Je to je sladké jak med? My jsme zvyklí na hořké pivo, tohle to bylo jako strašně sladké. Ale když indiánům chutná, tak proč ne? Tak děkujem. Hola. Hola. Národní park Canaima se probudil do dalšího dne a naše cestovatelky čeká cesta k vodopádům. Jak se Míše spalo v síti? Cítila jsem se hodně bezpečně, protože já jsem měla i takové jako nutkání, že nebudu spát na posteli, protože pořád vidím různé takové ty zvířátka kolem sebe, které tu můžou být i právě v naší chýši. Takže jsem se cítila teda mnohem bezpečněji v té síti, takže spalo se mi výborně. A konečně k vodopádům. Naše cestovatelky k ním dopraví další malé letadlo. Vodopády Salto Sapo patří k největší turistické atrakci Národního parku Canaima. Salto Sapo se nachází v bezprostřední blízkosti obce Canaima, která slouží jako výchozí bod pro výlety. Absolvovali jsme výlety k vodopádům. Já jsem z těchto výletů strašně nadšená, protože vidět to, co příroda vytvořila, to je něco neuvěřitelného.
pořád se zmejli bych přímo k těm vodopádům. Byl to úplně fascinující zážitek, protože takové vodopády jsem v životě neviděla nikdy. I když mohutný vodopád Salto Sapo vypadá velmi nebezpečně, můžete ho spatřit opravdu zblízka. Pod spádem vody je totiž dutina, která umožňuje projít přímo za vodopádem. Prostě mezi stěnou a vodopádem byla taková cestička a tam jsme se procházeli, no to bylo úplně neskutečné. Prostě padající voda, skála a my mezi tím s Biškou, prostě neskutečné. Neskutečné, protože zažít tu atmosféru toho, té padající vody bylo dokonalé. Projít se pod obrovskýma nádhernýma vodopádama. Pro mě to byl jako neuvěřitelný zážitek, bylo to nádherný. Tohle to v Česku opravdu nezažijete, i když toho mám už trošku procestováno, tak jsem to nikde na světě neviděla. Asi tohle to nabízí jenom venezuelská příroda, která je opravdu úchvatná. Takže papa džungle, ale vodopády. Jedeme do civilizace. Naše cestovatelky za sebou mají další let. Z Národního parku Canaima je letadlo přepravilo zpátky na ostrov Isla Margarita. Po několika denním pobytu v divočině se čistý, klimatizovaný hotel jevil jako ráj na zemi. Návrat do civilizace jsme si jako celkem užili. Hned jsme si dali teplou sprchu, pustili jsme si televizi. Po dlouhém dobrodružství se Pohádka rozhodla odpočívat u bazénu a zapsat všechny své zážitky do deníčku. Těch zážitků je tady spousta a nějak se nám to hromadí, takže abych si všechno pamatovala, tak si pravidelně píšu deníček. Dcerka, já bych potřebovala masáž. Šlo by to? Šlo by to? Jo. A prostě já potřebuji po těch třech dnech, co jsme byli mimo civilizaci, mám trošku zhuntované tělo z lodičky a ze všeho. Nádhera. Měla jsem takovou šikovnou, přímo zdejší ženštinu, masérku, která mě promasírovala od zhora až dolů. No je to úplně boží. Tak konec lelkování. Jdeme na výlet. Naše cestovatelky čeká cesta jeepem k národnímu parku La Restiga. Z korby jeepu měly nádherný rozhled a kochali se pohledem do okolí. Celý výlet Jeep Safari jsme vlastně absolvovali na otevřeném jeepu. Mně se to strašně líbilo, já mám tohleto ráda, když prostě něco jako kabriolet, když jedete, fouká vám vítr do vlasů. Takže mně se tohleto otevřené auto a vlastně celá ta jízda strašně líbila. Po chvíli se ale ukázalo, že řidič měl velký smysl pro humor a při projížďce přes písečné duny si pro naše dámy připravil malé překvapení. Ježiš, on je tady! Co, co? Ne! Ne! Drž to! Drž to! Auta! On už jde sám! Udělal takový kousek, že taky uprostřed prostě vystoupil, že z auta a mával na nás a zařadil jedničku a nechal Jeep sjet s náma. To jsme měli opravdu smrt v očích a strašně jsme se báli. Ale já mám tohleto ráda, pro mě je to adrenalin, no. Chudák Zlatuška, ta se křečovitě držela. No to jsme měli strach, že se prostě rozjedeme a někde skončíme úplně někde jde. A naštěstí to dopadlo dobře. Další překvapení už si řidič vtipálek odpustil a Zlatuši s Pohádkou v pořádku dovezl do Národního parku La Restiga, který Pohádce připomínal Benátky. Je to vlastně nazývané Benátky Isla Margarity, protože opravdu ty lodičky byly jako nádherné, něco jako gondoly. Vyfasovali jsme našeho vlastního gondoliéra. Projížďka byla nádherná, zase jsme viděli mangrovní, tím sledovat ty kořeny a všechno, to je prostě něco nádherného, co příroda vytvoří. Mangrovy jsou azonální společenstva ohrožených a chráněných stromů, vyskytující se v deltách řek, kde se sladká voda mísí se slanou. Ponořené kořeny mangrovníku poskytují spletitý prostor pro houbovce, ústřice, sasanky, korály, hvězdice a množství druhů ryb. Tady jsou, koukej. My češou ústřice z mangrovníku, jak my češeme jabka. No. Měli jsme možnost ochutnat další ústřice. My už jsme teda jednu ochutnali v Dominikánské republice. Dobrá? A chutnala mi víc, já nevím, možná jsem měla hlad, takže jsem jí z chutí slupla. No, ústřice, to je takové specifické jídlo, že to člověk musí buď milovat, anebo nenávidět. A dneska jsem na ně fakt chuť neměla, takže dneska mi nejeli. Je, já mám hvězdici. Takovou malinko, to máš miminko. Miminko,
Cestou jsme měli možnost vidět hvězdici, což jsem taky držela v ruce poprvé. Byla jsem překvapená, že hvězdice má takový ostnatý povrch. Viděli jsme kormorána. Musíte vidět kormorána? A jak pozuje? Okay. Byl to takový český havran na tropický způsob, že jo? Ale byl to nádherný pták, překvapilo mě, že vůbec není plachý. Lodička lodičkou se mi líbila úplně šileně, ale pro mě bylo lepší, kdyby byla v té vodě a ne na lodičce. Protože je obrovské horko a než se jet v lodičce, bych radši seděla ve vodě. Další den se Zlatušce splnil její sen o koupání. Dámy vyrazily na poslední výlet na ostrůvek El Coche, kde jsou jedny z nejkrásnějších pláží. Miško, dneska to je náš poslední výlet před odjezdem domů. A to nejlepší jsme si nechali nakonec, to nejkrásnější koupání. Jak to říká Míša, písek bělejší než bílej. Že jsme okamžitě museli skočit vody a vykoupat se, protože to jinak nešlo. Ty pláže byly nádherné. Já mám tohleto ráda, když ty pláže jsou obrovské, když máte ten obrovský prostor, to nebyly prostě takový ty malinkatý plážičky. Samozřejmě moře jako vždy je krásné, že voda teplá, sluníčko hřálo, takže jsme si perfektně odpočinuli. A po koupačce zbyla i chvilka na prozkoumání ostrova. Hele, máme tu představený bus. No tak to je luxusní, nastupuj. Tradiční. Jeli jsme se projet po ostrůvku, protože jsme chtěli vidět, jak takový nádherný ostrůvek v Karibiku vůbec žije. Viděli jsme místní obyvatele. Ten ostrůvek je velmi chudý, je spíš jako bohatý na nerostné bohatství nebo na nějaké ty přírodní úkazy. Viděli jsme solívary, což jsou takzvané, jako, já bych to nazvala po česku solné jeskyně. Je to sůl? Je to slaný? Je to slaný? No. No. Je to jak v pohádce sůl na zlato. No jako v pohádce sůl na zlato. A tady máš i solné jeskyně, dívej se. Bylo nám vysvětleno, že je to mystery, že nikdo neví prostě, jak to tam vzniklo. Jsou to takové prostě solné jeskyně, ale je to kamenná sůl, což jsem v životě neviděla. Další zastávka našich cestovatelek byla na posvátném místě Piedra El Plače. Zřícenina kostela se mláká nejenom turisty, ale hlavně místní. Ti se modlí ke svému šamanovi. Oni se modlí k takzvanému curanderos. Curanderos, to je šaman. Šaman. Tady místní lidé chodí jak k lékaři, tak k curanderos a prostě jeden léčí prostě tradičním způsobem a druhý přírodou. Šaman léčí vírou. Také naše cestovatelky si nenechali ujít možnost pomodlit se. A pomodlili se ve španělštině. Padre nuestro. Padre nuestro. Padre nuestro. Que estás en los cielos. Que estás en los cielos. Santificado. Santificado. On se modlil španělsky, jsme to s Míškem opakovali po něm, ale přitom to byla modlitba Otčena ženci, který je na světě pro všechny křesťany stejný. En tentación. Y líbranos. Y líbranos. Del mal. Del mal. Amén. Amén. Jako proč ne, takže jsme si jako zopakovali jako ve španělštině tu modlitbu a to bylo velmi hezký. To zase, myslím si, že babička ze mě bude mít radost. Po modlitbě Zlatuše s pohádkou pokračovali na skalní útes. Na tomto krásném místě se rozhodli rozloučit nejen s El Coche, ale s celou Venezuelou. A také s vámi, milí diváci. Strašně mi líto, že to končí, protože je tady spousta míst, kde jsme nebyli. Chtěla bych, aby to pokračovalo, ale všechno jednou skončí. Takže byla to naše poslední cesta, rozloučili jsme se s Venezuelou a teď už jedeme jenom do zimy. Tak zas někdy příště. S Bohem, Venezuelo!